I letos před Vánoci čekal na naše žáky projektový den, zimní kalendárium. Den, ve kterém výuka probíhá jinak než obvykle. A co se dnes dělo? Projektový den bývá zpravidla rozdělen na činnost zvlášť pro žáky prvního stupně a zvlášť pro žáky stupně druhého. Náplň činnosti žáků nižších tříd nám přiblížila paní učitelka Bertusová. Nejdříve jsme si povídali, že včera začala zima, pak jsme si vykládali o Vánocích, vytvářeli jsme si cestu do Betléma a teď jsme vyráběli přáníčka. K realizaci projektu si děti z domova donesly spoustu různých věcí. Žáci z druhého stupně naplnili vyučování rozmanitými aktivitami. Čemu se věnovali, nám tentokrát prozradila paní zástupkyně. Takže žáci druhého stupně se věnovali vlastně vánočním tradicím a zvykům. Dneska si vyrobili vánoční tašku na dárečky. I velké děti dostali za úkol se na projektový den pořádně připravit. Žákům se vyučování jinak líbilo. Mně se dneska nejvíce líbilo, jak jsem skládala kapesníky a potom, jak jsme vyráběli vánoční přání. Jak jsme vyráběli sněhulaka, počítali čerta. A mnozí by si přáli více takových dní. Kalendárium má ještě jednu výhodu, pro které je oblíbené. V tento projektový den mají všechny děti zkrácené vyučování. Pro školní televizi Na stopě a zpravičky České televize Eliška Tvrdá a Václav Bolek.